Dneska jsem se svému fanouškovi vlopal na jeho Brawl Stars účet a to, co jsem tam všechno udělal, uvidíš ve videu. Tak jo, hoši, dneska se budeme vloupat na účet fanouška, kterému už jsem předtím hodnotil účet a teďka se mu dostanu přes Supercell ID na jeho účet, aniž by o tom věděl, a uvidíme, co všechno tam najdeme. Já jsem teďka na svém účtu, dám tady tohle, switchnu to, dám tady jeho účet, který se jmenuje Češi jsou good, a jdeme se podívat, co tam jeho účet schovává, hoši. Takže teďka jsme na jeho účtě. Vidíme, že má 23 000 pohárků. Ukáž, 23 000 pohárků, to znamená, že nějakou velkou reward máš na 25 tisících, to asi nezvládnu dneska udělat na tajňáka. A potom na 30 tisících má legendary. OK, OK. Jdeme se podívat, co tady všechno má. Jaký je level v Brawl Passu? On ani nemá Brawl Pass. Ou, kámo, ještě nemá ani Brawl Pass, jo. OK, OK. To by měl pořídit, protože to je docela dost důležitá věc, myslím. Tak jo, podíváme se ještě na to. Rank má taky bronz 1. To ten týpek moc nehraje teda. Nebo já nevím, jestli hraje, anebo nehraje jenom rankedy. To jo, nevím, no. Zatím to tady vypadá tak na půl, ale není to špatný. Jdeme se na chvilku podívat na to, jaké má brawlery a jaké má skiny. Samozřejmě má docela podobné friendy jako já, třeba tady tohodle, tohodle. OK, zajímavý. Teďka se jdeme podívat na jeho brawlery. Má teda 65 brawlerů ze 78, což je docela dost v pohodě. A má tady Shelly, dáme si to podle Most Trophies, OK. Má tady Mortise na 23, což je wild, hoši, ale nemá na něho skin, jak vidím. Ne, má Top Head Mortise, OK. A tady tenhle skin je asi lepší pro něho. Takže tady má na 23 Mortise, má tady Edgara. Na něho má skin nebo nemá? Nemá, na něho nemá. A má 21, což je taková klasika na Edgara, většinou lidi mají nejvíc. Potom tady máme, hoši, máme tady potom brawlery, kteří hodně, ale hodně se propadli s trofejem. Má tady Boa, což je taková klasika. Boa je dobrý. Máme tady Leona, na kterém má, kámo, 508. On je 250 pohárků v mínusu, nebo minimálně 200. To je docela dost. Každopádně Leona hraje hodně, protože vidíte, že tady má Shark, Sally, True Gold, True Silver, Dino a Leon the Stray. Takže nějakého pouličního Leona. Já mu tady vrátím ten skin, který tady měl. Což je docela zajímavý, kámo. Upřímně dostává asi docela bídu v poslední době, což je škoda, ale máme tady třeba Shelly, na které má od 150 mí, což je taky docela škoda. Má tady na ní skiny Classic Shelly a to je taková klasika, to mám taky, myslím, tady tuhle. Má tady gadget Fast Forward, i když mi přijde, že ty Clay Pigeon jsou lepší, to jak to střílí uší projektil. Máme tady tohle, OK, to je takový v midu, nic extra. Máme tady Nitu, na které asi nemá nic, OK, a mají na 20, to je docela dost, kámo, upřímně. Bula má na 22, o 150 trofej propadlého, cože? A má tady Barbarian Kinga, OK. Pak tady máme El Prima, a tady taky nemá žádné skiny. Tady má Napoka, má skin nebo nemá? Taky nemá. A má strašně hodně jako týru 20, kámo, jakože fakt ranec, jo. To úplně koukám, že má úplně miliony těch level 20, což jako mě úplně překvapuje. Má tady třeba Megabox Daryla, kámo. A má i Omega Box Daryla, což je hustý, ten je dobrý zrovna. Na Ems má taky skin, na Franka asi skin nemá, hádám. Jako má strašně hodně brawlerů na týru 20, což je strašně hodně. Má i hodně brawlerů, které já nemám, takže si určitě dneska vyzkoušíme. Každopádně má tady Spikea a na toho Spikea má dokonce True Silver Spike, OK, 10 000 goldů, ale strašně moc na to, abych si to kupoval, takže za mě asi nevýhodné. Každopádně má tady i hodně dobrých brawlerů, které já nemám. Má tady Macy, tu já bych si chtěl strašně moc zkusit, protože ji nemám a chtěl bych si ji taky vyzkoušet. A má tady Mika, kterou bych si taky chtěl vyzkoušet. To znamená, hoši, že tady už asi úplně dáme co prohledávat. Má málo gemů, má docela v podě coiny a má docela málo blingu. Teďka má Star Roadu a má tady Willow na odemykání a potom mu ještě chybí. OK, on je docela daleko už, kámo, a pak už bude ve fameu. Všechny brawlery a pak bude mít fame. OK, tak jo. My si ale vyzkoušíme na jeho účtě teďka tady tu Macy a všechny brawlery, které já nemám. Má dokonce těch Macy, takže má i skin, takže já si tady hodím, hoši, tady solo a uvidíme, jak se nám bude dařit nebo jak se nám dařit nebude, ale myslím si, že tu Macy zvládnu. Jsem docela dobrý za snipery, řekl bych i, že se mi docela daří, takže uvidíme. Podle mě by to mohlo být docela v pohodě, takže máme tady první hru a uvidíme, jak se nám bude dařit, protože my jsem ještě nikdy nehrál a to teďka jako myslím vážně, takže nevím, jestli dává stejný damage na každou vzdálenost, nebo jestli právě má na nějakou větší dálku větší damage. Každopádně má tady docela výhodu v tom, že to letí později, kámo, a dívejte, jak dobře se to dá využít. A teďka, když tady střelím, tak ho můžu hnedka zabít, což za mě strašná výhoda, protože lidi nečekají, že to nepoletí hnedka, ale že to bude nabírat speed, takže to se mi docela líbí. Můžeme to tady i takhle prediktit, máme tady Nitu, kterou můžeme takhle i provokovat. Hej, kámo, actually, ona je docela dobrá, ta Macy. Docela mě baví už teď.
Tak jo, zabili jsme Nitu. Hej, dobrý, Macy je fakt fajn a má i docela dobrý range, kámo, upřímně. A jí se jí docela rychle nabíjí útoky. To mě baví, kámo. Ultinu má takový kruh, OK. Takže tohle stejí ultina, hádám. Jo. Vím, jak se to používá. Viděl jsem to v rankedech. Kámo, baví mě to. Jako na to, že nehraju na svém účtě, jak to docela dávám, ne? Ale jako hraju asi proti neúplně dobrým lidem. Já nevím, jakého týru dosáhl za Macy. Každopádně si myslím, že to nebude moc, ale kámo, dává strašně rance. Macy actually hodně dobrá. Nahoře je ještě ten poslední, ten Barley. Takže, aha, ne, to nebyl Barley, tam byl Gaz, jo, OK, chápu. Tak Gaz jsme zabili. 38 000 damage je dost dobrý na to, že ta postava je epická. Za mě hodně solidní a tady je ta chyba. Oni mají jenom na sedmičce, já mu tady otevřu, kámo, epic rovnou star drop, což je docela výhoda, za mě v pohodě. A udělal jsem mu rovnou další tady odměnu, takže vyzvednu mu 300 goldů, snad na mě nebude štvaný, že jsem mu to takhle vyzvednul. Každopádně, on má ještě brawlery, které já bych si chtěl zahrát a jeden z nich je Miko. Na Mikovi ale má strašně malý tier, takže to asi taky bude proti botům. Potom bych si chtěl zkusit jeho brawlera, za kterého má nejvíc a uvidíme, jestli se nám to podaří nějakým způsobem vyhrát a nebo jestli nám právě na tom jeho určitě dařit nebude. Každopádně, on nejvíc hraje Leona a nejvíc hraje Spike mi říkal, ale nemá na něj moc velký tier, možná teďka začal hrát, ale nejsem si jistý, takže hrajeme teďka za účet, na který jsme se v podstatě vloupali. A jestli tady dáte, hoši, 700 lajků, tak se o tom vloupu na nějaký ještě jiný účet, někomu z vás klidně, a koupím vám tam Brawl Pass, takže schválně, jestli o to bude zájem, já to tady zkusím takhle tak rychle pofarmit a jdu hnedka pryč, takže to je za mě docela worth. Fúha, Miko je takový zajímavý, není ani lehký, ani těžký, je takový napůl, jo, jako musíte hrát hodně situačně tím, že vaše útoky nejsou nějak rychle nabité, anebo nejste nějak jako speciální. Dívejte, já tady můžu skočit, ale na mě může hnedka jít zpátky. Je to takový zvláštní. Miko je hodně situační. Myslím si, že dostal nerf aj, takže Miko je takový jeden z těch těžších brawlerů teďka, ale zase, kámo, upřímně na nějaké věci, jako jsou heisty, jako jsou gem graby. Hele, nemůžete si stěžovat, za mě bomba. Já na něho skočím a jdu pryč, chápeš, teďka skočím zpátky, vezmu si tohle. Furt je Miko prostě dobrý a to nemůže říct nikdo nic na to. Já můžu skočit tady. Jo, kdyby měl gadget, tak ho ještě zpomalím, ale bohužel gadget nemám. Teďka tady můžeme ještě vyzkoušet ultinu, kterou má právě Miko, takže zapneme ultinu a toho El Prima s tím zkusíme zabít. Ultinu asi nemůžeme spadnout dřív teda, než se nám to nabije, to chápu. OK. A hodíme hop. A poslední. Super, dobrá hra. Actually docela v pohodě. Brawler. Každopádně, já si teďka chci zahrát brawlera, na kterém on má nejvíc pohárků, protože není to můj účet, takže nemám co ztratit. Každopádně, zase nechci mu tady nechávat nějakou paseku, že jo, takže nejvíc má na Mortisovi, ale nejvíc má na Leonovi správně, že jo. Takže Leona si dáme, snad mu ho nedáme ještě níž, protože to bych byl docela nerad, snad to vyhrajeme a snad se ho pokusím aspoň o kousíček dostat výš, protože si myslím, že chudák o 250 pohárků už by to ani nepoznal, jestli jsem tam vůbec něco dělal nebo ne. Každopádně si myslím, že i tak by bylo fair vyhrát, že to zkusíme i tak. Leon má taky nerf a největší damage teďka má na blízku, na dálku má právě damage nerfnutý, což je takové docela nešťastné, ale bohužel tohle bylo asi nutné proto, aby se nějak Leon vybalancoval prý. Já tady zkusím zabít tu Eve, nice, zabili jsme ji oba dva tak nějak. Tady jsou velké fighty, tady jsou hodně velké fighty. Já to tady zkusím takhle tak nějak zahrát. Mě tady bude kryt ten můj klon a myslím si, že jsme na dobré cestě, kámo. Máme 6 brawlerů ještě. Nechci to hrát úplně nějak extra agresivně, jo, protože to není můj účet, takže nebudu hrát úplně nějak jako, že bych potřeboval udělat ostudu tady, ale zase nebudu hrát nějak agresivně, abych si tady pokazil pohárky na cizím účtě, jo, to zase jako takový blázen nejsem. Tak jo, Sandy musíme zabít, kámo, nice, mami. Tak jo, máme tady 1v1, takže hnedka moji první hru, tady máme, kámo, showdown, takže on tady do mě půjde, nebude vědět, ale že to nejsem já. Já tady dám hnedka win, kámo. Ne, tak ten mě zabil fakt o kousek, já to nechápu. Každopádně jsme druzí, vyhráli jsme mu 8 bodů, má win streak 5, takže jsme mu přidali ještě docela dost, 12 bodů je hodně v pohodě. Na to, že byl takhle tak dole, tak si myslím, že se to docela krásně vykompenzovalo. Dívejte, hnedka jsem mu nabil 10 levelů, takže za mě krásný, já mu tady ještě pick upnu všechny tady ty věci. Doufám, že mu nebude vadit, že mu otevřu ještě tady ty star dropy, má epic, což je super. A otevřu mu ještě minimálně jeden star drop, pak už mu na to nebudu šát. A raz, dva, tři, čtyři, má rare. Takže hoši, děkuji, že jste se koukali. Děkuji k sebe, že jsem se mohl vloupat na účet, chudák. Až to zjistí, tak bude ale rád, protože jsem tady neudělal nic špatného. Mějte se krásně a čus.